Vítejte u dalšího videa ze série EFT novinky. V dnešním videu si rozebereme, co nám přináší BSG v patchi 0.13. Tenhle update je opravdu velký, takže držte si klobouky a jdeme na to. Jak už jsem několikrát říkal, tak konečně přichází nová mapa, a to Streets of Tarkov. Jedná se pouze o část mapy a je možné, že tuto mapu budou vývojáři v budoucnu rozšiřovat. Co se týče změn, tak byly upraveny například opravné sady na armory, které můžou udělat takzvané ojedinělé vylepšení, kdy nejspíše armor opraví lépe než normálně. Zbraně mohou mít dva typy vylepšení. První snižuje míru opotřebení a druhé snižuje poškození, které obdrží vaše postava při rozbití zbraně. Body inteligence, které vaše postava měla nejspíš až doteď úplně k ničemu, nyní budou ovlivňovat množství bodů potřebných pro opravu armoru a zbraní. Byly provedeny i další změny ve skillech, ale detaily si teď nedovolím rozebírat, jelikož je jakoby těžké si představit, jak tyto změny budou vypadat. Co se ale týče zbraní, tak to je mnohem zajímavější. Dostali jsme opravdu štědrou nadílku nových kousků do arzenálu. Nově se tedy můžete těšit například na GP25, M203, 40mm granátomet, SR2M, AUGA, který byl viděn už v traileru, dále Glock a RSH-12. Také bylo přidáno nějaké nové, blíže nespecifikované vybavení. Nyní se podíváme na něco nového ze strany gameplaye. Nejvíce změn obdržel právě co-op mod, a to tedy konkrétně hlavně v nastavení. Tyto změny si vysvětluju jako, že vznikly hlavně kvůli Twitch streamerům, kteří provádí nejrůznější eventy pro své diváky v Escape from Tarkov. Nejzajímavější nastavení však, které mě zaujmulo, je nastavení spawnu, kdy se nyní dá zvolit, zda se všichni hráči spawnou u sebe, zvlášť jako u normální hry, a nebo jde hráče rozdělit přímo do dvou týmů. Zajímavé je i to, že nové hlasy, nebo spíše hlášky, nebo oboje, nevím, dostali bosové, a to konkrétně Killa, Tagila, Knight, Bird-Eye a Big Pipe. A další zajímavá změna mi přijde jako přidání 5 nových stimulantů, a to konkrétně Obdolbos 2, SJI 12, Perfotoran, Trimadol a PMB. Další změny už jsou mimo raidy, ale v menu. A hodně změn se dočkal Hideout. Například střelnice půjde zvedat o 2 levely výše než dříve. A jelikož se změnily i itemy a ceny itemů, tak samozřejmě čekejte i těžší nebo lehčí upgradeování Hideoutu. Samozřejmě se i v patchi opravovaly chyby, takže čekejte více změn, jak jsem říkal, v Hideoutu, v itemech a v questech. Zajímavé mi přijde i to, že botům se teď můžou zaseknout zbraně taky, a vzhledem k tomu, že většinou chodili s rozbitýma křápama, tak tuto mechaniku fakt jako vítám. Změny podstoupila samozřejmě jako vždycky i grafika a zvuk. Zvuk byl vždycky v Tarkovu problém a musím uznat, že v posledním patchi byl tak rozbitý, že mě kvůli tomu hra přestala bavit. Prakticky každou hru šlo slyšet skavy přes 10 stěn přes celou mapu a nechápu, jak to BSG mohlo takhle dlouho nechat. No, použili slovíčko reworked, takže údajně je úplně předělaný systém zvuků. No, na to si ještě musíme všichni posvítit. Steam Audio bylo úplně odebráno a to Steam Audio nahradili Oculus Audio. Což je jako zajímavé a vůbec nevím, jak si mám představit, jak to má vypadat, ale je to tady takhle napsané. Potom tu mám ještě napsanou hromadu oprav, ale ty tady nebudu rozebírat. Ty si můžete projít v patch notes, které přiložím dole do popisku. Patch notes budou v češtině, takže si to můžete projít ty opravy. Dle mého názoru je fajn a opravdu důležité to, že předělali ten systém zvuku, i když ještě nevím, jak to bude vypadat, nebo teda spíš, jak to bude znít. Tak je pravda, že ten zvuk vážně potřeba předělat a doufám, že to bude lepší, že to nebude horší. Konečně jsme se dočkali dlouho očekávaného Streets of Tarkov a nové zbraně jsou jen třešnička na dortu. Je to dost proto, aby mě to přinutilo aspoň tu hru zapnout. Zdáli je to dost proto, abych se k titulu vrátil na další dobu, to ještě nevím a to uvidím v budoucnu. Jestli si však ještě u mě nenahodil odběr, tak tu chybu naprav. Jako vážně, vyplatí se to. Já se proto to video loučím a v dalším videu naslyšenou.